Buďte zdraví, já jsem Honza Koubek a tohle je Mercedes-Benz EQT, kterému do tisícovky zbývá 878 koní. A to je docela hodně, protože to znamená, že tomuhle celkem velkému autu musí stačit 122 koní výkonu. Přitom se nijak netají svým, řekněme, dělnickým původem. EQTčko je civilnější, vybavenější verzí Mercedesu Citan, respektive e-Citan té elektrické verze, což vlastně ani není úplně čistokrevný Mercedes, protože se vyvíjel a vznikal zároveň s Renaultem Kangoo a tohle auto se vyrábí v továrně ve Francii. Podobností mezi Mercedesem a Renaultem je tady samozřejmě celá řádka, ale Mercedes přidává trochu toho stylu navíc a hodně výbavy navíc, aby uspokojil své tradiční zákazníky. Označení EQT sice tohle auto řadí vedle celé další škály nových čistě elektrických Mercedesů, ale je potřeba mít na paměti, že tohle není nově vyvinutý elektromobil, ale původně spalovací auto, které bylo na elektřinu teprve přestavěné. Vepředu umístěný elektromotor o zmíněném výkonu 122 koní a točivém momentu 245 Nm a taky pod zadními sedačkami uložený akumulátor o kapacitě 48 kWh celkově a využitelných je tam 45 kWh, tak tyhle věci jsou také shodné s Renaultem Kangoo. Ještě než se ale dostanu k nabíjení a k dojezdu, pojďme se vrátit k modelové řadě Mercedesů, protože je v tom trošku zmatek. Citan, respektive e-Citan, můžete mít v té čistě komerční verzi One a potom v osobní verzi Tourer. Takže co je to vlastně to EQT? No je to prostě taková ještě trochu civilnější verze, nebo možná řekněme luxusnější, i když se zdráhám tohle slovo použít, protože interiéry luxusních Mercedesů dnes opravdu vypadají jinak. Je to prostě špičková výbava, vrchol tohoto modelu, který má hezká kola, pěkné laky, luxusnější interiér, lepší výbavu a tak dále. No a podle toho je také naceněný. Začíná až nad 1 200 000 a tak je potřeba ho brát jako model zaměřený na velmi úzkou skupinu zákazníků. Musím ale říct, že když odhlédnu od té luxusnější výbavy, tak tenhle typ aut je mi velmi sympatický. Jejich krabicovitý tvar sice není zrovna výkřikem elegance, ale co se týče praktičnosti, strčí do kapsy prakticky všechny velké kombíky, o SUVčkách ani nemluvě. V kufru v tomhle autě máte v základním uspořádání 551 litr místa, což se nezdá jako hodně, ale když potom uvidíte, jaký je to krabicovitý tvar a že je to vlastně jenom pod tou paletou, tak je to prostě velké až, jak vidíte, moje velká bouda na psa se sem vejde úplně s rezervou, ještě tam zbyde místo na kufr nebo na nabíjecí kabel. Když potom to plato hodíte pryč a sklopíte zadní sedačky, které jsou na takových pantech, takže jdou hodně nízko, tak dostanete výsledný objem 1979 litrů. A to je fakt hodně. Posuvné boční dveře, ty oceníte v úzkých parkovacích místech, třeba v podzemních garážích. No a přední dveře, ty se zase otevírají téměř do 90 stupňů. Tohle je prostě praktické auto a pokud máte třeba ratolesti, které mají nějaké prostorově náročnější koníčky, sporty a podobně, přesně takovéhle auto nebo tenhle typ auta prostě potřebujete. Akumulátor, jak jsem říkal, je umístěný pod zadní sedačkou. Jak vidíte, je tady schod, celá ta lavice se posunula nahoru, což ale nemusí vadit, protože nad hlavou je spousta místa i pro tak dlouhé lidi, jako jsem já. Tady je vevnitř ještě mi zbývá, ale před nohama mi moc nezbývá, je to tady opravdu stísněná záležitost. Na druhou stranu šířka té lavice je poměrně značná, takže tady můžete mít, i když já tady zrovna nemám, troje úchyty Isofix vedle sebe. To jen tak nějaké SUVčko skutečně neumí. Ty užitkové kořeny tady v tom interiéru ale přeci jenom jsou znát na několika místech, ať už co se týče třeba materiálu, anebo hlučností při jízdě. Příchodem elektromobilů se automobilky musely naučit dělat odhlučnění svých aut ještě daleko lépe než do té doby. Když vám totiž při jízdě vrčí, byť i jen velmi potiše, spalovací motor, ztratí se zatím spousta takových drobných zvuků a pazvuků.
Nahraďte ho téměř neslyšným elektromotorem a máte problém. A u aut, která jsou původně spalovací a na elektřinu jsou jenom přestavěná jako tohle, je to problém většinou dost zásadní. Mimochodem, původně spalovací kořeny tady v tom autě poznáte i ze spousty jiných věcí. Například tahle středová konzola u mého kolene, kde je volič převodovky, ta by tady vůbec v elektromobilu nemusela být. Řazení by se dalo vyřešit tlačítky nebo páčkou pod volantem a bylo by to. A je tady i spousta dalších podobných detailů. Vůbec je to tady poměrně old school. Třeba ovládání klimatizace tady má vlastní oddělená tlačítka a otočné ovladače. No a pod volantem tady máte analogové kulaté budíky s ručičkami jako někde ve středověku. Je to super. Jízda s tímhle autem není příliš vzrušující ani zvlášť překvapivě rychlá. Zmíněných 122 koní ale ve spojení s 245 Nm točivého momentu umí s autem hýbnout svižněji, než byste na takové hodnoty možná čekali. Ve městě v klidu udržíte tempo s provozem, a to i při plném obsazení a naložení kufru, a to už se můžeme bavit o hmotnosti kolem 2 tun. EQTčko podle papíru navíc ještě utáhne asi 1,5 tunový přívěs, ale to už byste se museli připravit na skutečně velmi rozvážné tempo a vůbec nechci vidět, co by to udělalo s dojezdem. Dojezd totiž dost zásadně dále vymezuje cílovou skupinu tohoto modelu. Využitelných 45 kWh má sice podle tabulek stačit na zhruba 280 km dojezdu, ale znáte to. V reálu je to spíš kolem 200 a v takovémhle zimním počasí kolem 150 km. Topení tady sice využívá moderní tepelné čerpadlo a taky si můžete hodně pomoci vyhříváním sedaček, to je známý elektromobilistický trik. Ale co vám budu povídat, často jsem tady jezdil dokonce i na ten jízdní režim Eco, který vám sebere nějaký ten výkon a pár kWh ušetří. Zmíněná cílová skupina tedy znamená zákazníky, kteří jezdí typicky pár desítek kilometrů denně, kteří jezdí většinou po městě a kteří mají doma nabíjení. To mi tenhle týden chybělo opravdu citelně, protože tenhle testovaný kousek dokonce ani nemá palubní rychlonabíječku na stejnosměrné nabíjení. Ovšem pozor, podle všeho se takovýhle model už vůbec nedá sehnat. Všechna v současnosti prodávaná EQTčka mají DC nabíječku a umí se nabíjet výkonem až 80 kW, což na takhle malou baterku je docela slušný kalup. Co mi tu trochu chybí, je lepší ovládání a větší rozsah rekuperace. Můžete si při jízdě vyklonit volič převodovky doprava a potom pohybem nahoru a dolů volíte ze 3 různě silných stupňů rekuperace, ale ani ten nejsilnější není dostatečně silný na to, abyste mohli auto ve městě ovládat jedním pedálem. Co se ale týče jízdního zážitku, mám pocit, že se mi tohle auto řídí líp než Citroen Berlingo a jeho sourozenci od Oplu, Toyoty a Peugeotu. Působí takovým dotaženějším a možná mírně pohodlnějším dojmem. A uvnitř je malinko víc místa. Ovšem Mercedes minimálně prozatím nepořídíte s prodlouženým rozvorem a 7-místním interiérem. Dlouho jsem přemýšlel, pro koho je vlastně tohle auto určené. Dospěl jsem k tomu, že je to minimálně druhé auto do městské rodiny, kde se už léta jezdí Mercedesy. V hlavní roli tam bude velký sedan, kombík nebo velké luxusní SUVčko, ale děti už jsou větší a mají třeba nějaké prostorově náročné zájmy, koníčky, sporty, nebo máte v rodině 2-3 velké psy. Vilka na okraji města má vlastní garáž s nabíjením, možná i na střeše nějakou tu fotovoltaiku, takže nabíjení není žádný problém. A když jedete někam dál, tak prostě to velké SUVčko nebo kombík to zařídí naprosto bez problémů. EQTčko potom slouží jako praktické, tiché a velmi prostorné auto především do města. No a peníze ty nejsou problém, takže cena kolem 1,25 milionu vůbec nevadí. Kdyby přeci jenom o ty peníze trošičku šlo, tak trochu méně luxusní e-Citan Tourer, taky v osobní verzi pořídíte zhruba o 100 000 levněji a bude mít ten samý elektromotor jako tohle auto. Není to tedy rozhodně auto pro každého, ale které je. Pro vhodného zákazníka rozhodně stojí za vyzkoušení.
Pro dnešek je to všechno, nezapomeňte dát like tomuhle videu. Pokud ještě neodebíráte kanál 1000 koní, tak si to zaklikněte, nám to hodně pomůže a vám pak nic neuteče. Díky za pozornost, těším se na vaše komentáře a na viděnou příště.